Strana 16, dolní žlutý rámeček. Vzájemná poloha kružnic. Vidím zde tři možnosti, takže se podíváme na animaci a představíme si ty možnosti. Vzájemná poloha kružnic. Tak, co nejdříve. Kružnice K, M a N se nedotýkají ani neprotínají. Takže kružnice to bude k. K středem, se středem S. No a teďka opět střed S, ale jiný poloměr, no samozřejmě. Kružnice K se středem, uh, se středem S a kružnice M se středem S se nemohou protínat, protože mají každá jiný poloměr a kružnice N se středem T leží úplně někde mimo. Takže tyhle ty kružnice se opravdu neprotínají ani nedotýkají. Kružnice K a M se dotýkají, bod dotyku leží na spojnici středů kružnic. Tak to bych chtěl teda vidět. Takže tohle je kružnice K se středem S a tady je střed T, to bude kružnice M a jenom se dotkla v jednom bodě té kružnice K. Aha, a ten bod leží na spojnici středu těch kružnic. Mhm. Kružnice K a M se protínají v bodech A a B. Body A a B nazýváme průsečíky kružnic. Takže tyto dvě kružnice, kružnice K a kružnice M, se protínají tady a tady. A to jsou průsečíky kružnic, a ty označíme jako bod A, bod B. Takže ještě zopakování. Vzájemná poloha kružnic může být trojí. Buď se nedotýkají, ani neprotínají, nemají ty kružnice společného vůbec nic, nebo jenom jeden bod a ten leží. Na spojnici středů, takže ty se dotýkají v tom jednom bodě, anebo se protínají, a potom ty body, kde se protínají, nazýváme průsečíky kružnic. Takže jsme si co? Malinko představili vzájemnou polohu kružnic.